Jmenuji se Katka a jsem konstruktérka. V MD Electronic pracuji 10 let. Začínala jsem ve výrobě jako operátorka, ale díky možnostem, různým workshopům a kariérnímu postupu, který naše firma nabízí, jsem se posunula dál. Teď jsem součástí skvělého týmu, který se specializuje na automatizaci a vývoj zařízení pro montáž a kontrolu našich výrobků. Podle požadavků od techniků taky navrhuji inovativní úpravy na stávajících strojích. Baví mě, že můžu zkvalitňovat procesy i na dalších pobočkách naší firmy v zahraničí, v Mexiku, Číně a Bulharsku. Modeluju v Solidworksu, od konceptu přes detailní 3D modely až po výkresy. A často spolupracuju s kolegy z ostatních oddělení. MDčko je lídr pro přenos dat v autech. Jsem ráda, že jsem jeho součástí. MD Electronic. Kariéra budoucnosti.